A já jsem Maki a vítám z dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme Garden Defense, kde je to vlastně jako Tower Defense, akorát je to s postavičkama Plants vs. Zombies. Já jsem na to zvědavá, na to koukala, ale ještě jsem to nehrála a já strašně jsem si to chtěla zahrát, akorát Venda neměl čas, jo, jednoduše. Takže jsem ráda, že dneska má čas, že si to můžem zahrát. Máme tady nějaký levely, nevím teda moc jaký to tu vypadá, že bude nějaký nice, nebo těžký. Tamhle bych začal asi tím začátkem, ne? Že tady Sunny Lone, jakože slunečná nějaká zóna, takže jdeme se to rovnou asi mrknout. Hned na začátek máme tady jenom toho P-shootera, toho klasického. Ano, máme easy. Klasickou kitku. Takže uvidíme, no, a jsem se hodně zvědavý, jako jak budou chodit ty zombíci, dáme si asi easy, viď? No. Jo, já teďka nevím odkud, jo, asi půjdu ze zombíckého tady teritoria. No, ze hřbitová, to dával logiku, že jo. K nám na zahradu do baráčku. Dobře, já nevím, jako za jak dlouho mi to tady zmizí, abych konečně... Já jako taky, no. Jo. Konečně, ježiš, a to je cool, ale počkej, jak vypadají. A tak to je jako hodně dobrý. Hele, máš, že jsi to dal takhle blízko? Nevadí. Ne, nevadí, já si jich tam dám víc. A koukám, že my sbíráme jakoby z nich nějaký ty sluníčka, který jako rádi jako v té hře vlastně získáváš. Jo, asi jo, ono to vypadá jako coin, když jste blízko, jo, takže vlastně nevíte pořádně, co to je, ale jo. A uhni. Tak. Já tady chci dát i tady v té lokaci, protože aby když tak náhodou taky jich stříleli tam. Jo, jasný. Já jsem si ji upgradenul za 150. Já taky, ale vypadá to, že asi se nebude nějak měnit, což je hrozná škoda, protože my to máme rádi, jo, když se no. Ta kytka nebo prostě ty tower, který máte, že se mění, ono to je prostě takový víc roztomilý, aspoň víte, že jo, už tohle to jsem upgradela, nemusím vlastně klikat na každýho a hledat, kterýho jsem ještě neupgradela. Tak to ale přijde mi maximálně, já nevím, jestli už ty máš taky upgradelý, oba dva, no. Veď asi. Jo. No, tak i mně přijde, že trošičku se akorát jenom zvětší, ale to zjistíme teďko, já dám vedle tý mojí. Dobře, ne, tak to pozoruj. Stejná. Chtěla jsem říct, tak to pozoruj, ale dobrá. Teďka budu mít 250, ale už mám na max, takže mám jenom tři ty a tahle ta je na max. Jasně. Tyjo, má celkem velký range, jako co se musí nechat, že mi dosahuje až prostě sem. To teda, ale já chci jenom říct, že je docela fajn, že oba dva vždycky získáme z toho daného zombíka právě nějaký ty coiny. Že si všimni, že to je úplně jedno, kdo to zničí. Nebo zabije, takže nemusíme se tady teda konečně předhánět, jo? Předhánět, kdo má víc coinů, nebo když je tenhle ten zabíjí dřív než mi. A první zombie, který tam šel jiný. Je to pravda, že to je jako celkem fajn, co si budem, protože občas je to prostě takový naprd. Venda, tyjo, ten jich tady už má a já jenom takový usmrkaný dvě. No, tak já to tam prostě jako házím, jako myslím si, že u těch je dobrý takový jako spam těch kytek. Jo, že je dám kdyby prostě náhodou. Na druhý level a čus, víš, zatím. No jasný, kdyby náhodou. Jo, koukám, radši jich měj na spamu víc. Radši víc, koukám, že vlastně je fajn, že vám to tam ukazuje, už máme nějaký tyčkaře, jak daleko od té dané kytky můžete mít jako další tavr, což je jako fajn, protože jako, že to nemůžete mít úplně jako naplácaný u sebe, ale že mají hezkou symetrii, jo, co si budeme, jako to se mi líbí. Ale samozřejmě byla bych ráda, kdyby jsme našetřili během téhle jedné hry, aspoň na další tower, protože bych chtěla získat nějakou jinou a vidět, jak vypadají jako i ty ostatní. Řekla bych, že to bude asi přesně jako podle té hry, ale chtěla bych to vidět. Rozhodně by se to vyplatilo, ale dole koukám, že tam máš jakoby i zamčený ty sloty. Ježma, co to je? To je pravda. To je boss? Takový, jo, to je vlastně jako takový ten, jak se promění jakoby i na chvíli na toho robota a vlastně, když mu to zničíte, tak se je zase zpátky. Jo. Hele, já začnu upgradeovat teda na max. A nevím, kolik máme vejvek, vypadá to, že bude asi 15 nebo 20, ale takovýho, 10 to určitě není, když už i ten boss je to dost možný. Jinak samozřejmě do komentáře můžete mi napsat, pokud jste tuhle tu hru hráli, nebo pokud jste hráli Garden vs. Zombies, protože co si budeme, my jsme s Vendou měli i sérii, vlastně u Vendy už je to teda pár let nazpátek, ale nás to bavilo, hráli jsme to vlastně i nedávno, jsme to hráli na streamu, nebo no už to je taky nějakou dobu, jo, ale jako bavilo nás to, jo, já to měla třeba strašně ráda. Co to je? Můžete ještě tak napsat do komentářů, za koho jste hráli, asi nejradši za pomeranče. Pomeranč byl můj top.
Mám ho, máme ho, super. Jo, konec. Jenom 12. 150 gemů jsme získali. Ale tak jdem do lobby a uvidíme, jestli tam můžeme získat něco novýho. Doufám, že nás to portne na stejný server. Jo. Jsme tady. Tak, a kde si můžu koupit nový? Tady? Máme tady AFK zónu, což asi shop. Ne. Vlevo je shop, to je na diamanty. Units. Jo, počkej. A za 750! Tam máš. 450 je kaktus. Jo, ty si nekupuješ tady... jako, že jo, ty si musíš koupit vybíráte. Přímo jako tu danou jednotku. Za 150 si můžu tady koupit Spike Rock. No. Maria Bloomerang. Shadow, to už je za Robuxy. Okej. Okay. To je toho tady dost, tady trojta dokonce tady máte. Je toho tady dost, můj pomeranč tady není, je tady nějaký meloun jako. Meloun. Ježiš, ten korn vypadá fakt jako... Fakt hustě, ale jako je to fakt zajímavé, takže to si asi nekoupíme, to nevadí, ale mohli bychom zkusit ještě když tak další hru vendo. Jo, asi jo, dáme jinou mapu, nebo? Dáme jinou mapu, mě se celkem líbí asi tahleta. Sense of time, ok, tak jo, zkusíme to a dáme rovnou medium? Mohli bychom. Třeba, hele, buď se nám to povede, anebo ne. Trošku je blbý, že nevidíte, kdo co hlasovalo. Ježišmar, jako koukám, to vypadá jako chaotický. Čiž na to, tu máš víc okasí. Jde. Ne, jenom jednu. No, jako dá to nejvíc tady uprostřed. A pak se ti nějak rozvádějí. Právě, jo, odsud tu teda, ne? Tak jdem no, jdem se do toho vrhnout, hele. Kytka. Tam jsem to chtěl dát já! Sorry. Ježišmar, mumie. Ale dáme jich tam rovnou víc. Určitě, určitě. Protože to tady chceme mít prostě obšancovaný. Totálně, jako, no. Nepřežijeme, o, ale to nevadí, jo. To je jako detail, tak jako stává se. Koukám, no, že ty mumie teda jsou docela jako silný, no. No, lehce. Teďka se dozvíme, kam půjdou. Každá někam jinam, ne? Každá úplně někam jinam, je to dost možný. Jo, no. Takže jo. Počkej, tak tady se to zase bude spojovat. No. Já jsem chtěl říct, že zrovna aspoň můžeme... A jednu, dobrý. Tak, tady ti taky hodím. Dobrý. Takže můžeme dát skip. Jo. Super. Tak tam tu určitě zabijou, jo, to je jasný. Jo, to jo. Má na sobě už ty trombony. Jo, vidím, už tam měli něco na sobě. Tak jednou jsem upgradela. Super. Tamta já můžu teďka... upgradeovat i tvoje. Jo, fakt hustý. Máte ani kliknu a když budu mít kolik 50, no. Tak, ne, nemůžu, tak ne. Škoda, jsem ti chtěl upgradenout, jsem chtěl být hodnej. Oh. Teďka, tyjo, tenhle ten má 150. Ty no, tak já tady tu já ji upgradenu. Skip. Jo, tu, tady jsem ji upgradenul, ona mu ubírá, no a dost. Ještě, střílej. Jo, ne, tak 10. Dobrý. Ježišmarja, tady jde. Ty vogo, tak tohle je jako už trošku hard, no. Jako ono, i kdyby se to... Možná jsme to přecenili. Možná i kdyby se to takhle rozdvojovalo, nebo strojovalo, tak vlastně jako to nevadí. Ale oni ty tavere, jak mají hodně hápek, tak jako... Chápeme se. Není moc zrov dobrý. Měli jsme si dát to easy, no. Ano, zase poslouchám Vendu, vidíte to? Zase poslouchám Vendu. Jak a kde mě? Zahučíme pardely. Za to můžeš ty. Jo, já. Ano, samozřejmě. Ale upgradela jsem jí, ale bohužel to nezdínem, jako těch 60. No, aspoň něco. Jo, ale ne, to jako ubrala 10 taky. Jo, a jo. Kabel už jdou, nemáš ten autoskip za play furt? Ne, nemám, mám tam křížek. No dobrý, já taky, no. Radši jsem se zeptal, nikdy nevíš. Radši, chápu. Ty vego, vy nemůžete dát až sem, jo, už teďka jí tam už. Tam dám ještě jednu. To je na to, že jsme jí tady dali jako celkem dost, jo, tak jako... Moc to jako nepomohlo. Jak už nestíháme, no. Nestíháme to. Nestíháme, no, tak nevadí, no, tak hold, jako že chcípem. Ale aspoň zároveň získáme, nebo zjistíme, kolik dostanete vlastně těch coinů zase, nebo diamantů, i když to jako nezvládnete, jo. To je pravda, no. Hele, šup, dobrý.
se tady začíná rozšiřovat, jo, u nás, takže to začíná být docela fajn. Jo, to jo, ale chtělo by to vlastně hlavně rozšířit vepředu, protože tam jak nejsou vůbec upgradelí, tak je to takový naprd, ale prostě nemáme prachy. No já je tam upgradenu trochu, takže neboj. No já mám jenom asi jenom dvě mám upgradelí. Já jsem tam trošičku upgradenu, už má co to jde, oni mají na sobě čuč, oni mají na sobě tu hrobku, nebo co to je? Ježiš, jo, vidím. Rakev. Zajímavý. Sarkofág, tyjo, celý. Dobrý, tak je to škoda, že tyhle ty třeba nějaký věci, že vám tam třeba s něčím nepomůžou. Hele, my jsme už dali? Aha, divný. To jako teďko to nějak dáváme, co se sakra děje? Tak nevím, dát asi... je to divný. Kip se nám dal, dobrý. Rovnou upgrade, dobře. Mám jednu na max. Upgradeu, jako jo. Já mám aspoň ten druhý level, to no mě jasný. Zatím stačí, jo. Vepředu, jak to zvládáme, počkej, kouknu. Dobrý, v cajku, nebo možná tady tohodle. Ne, dobrý, chci vlogu úplně na poslední chvíli, fuj. My tu fakt máme jen tak, no, čumem. To teda. A tady dáme další, tak, kytku hezky a střílej, onem. Střílej. Ono je blbý, že oni vždycky střílej potom jako po tom prvním, že jo, což jako chápu, dává to logiku. Ale vypadá to pomalu nadějně, jako jo, tady mají některý hodně, ale je dobrý, že se vám tam pak nesemelou jako všechny naraz. No, jako jo, to je pravda, no, to je fajn. Jestli rozumíte, chápám asi. Jako na to, že máme jenom prostě základní jednotku, tak je to docela ještě jako v pohodě. jako jo. Docela jako to zatím zandaváme. Vlastně ale médium by měl být asi cca 15, bych typla těch vejvek, tak tam to bude trošku už... Ježišmarja, čuč na něj! Ježišmarja, ten úplně obličej, že úplně si říkáte, má fakt o kolečko míně. Doslova. Chudák. Potřebuji jednou, aby jsme zabili, tak upgrade, dobrý. Super. No, myslím si, no, že možná asi... tady chcípnem. Bose jako neporazíme, no, takhle to řeknu. To asi ne. Ještě uvidíme, kudy půjde, ale řekla bych, že asi jako ne. Ale jako líbí se mi i tenhle ten koncept tady toho, těch stran, že máte jakoby fakt jako každá, jedna je fakt dlouhá, druhá je hodně krátká a trošku je delší. Že to je fakt jako dobrý. No jasně, určitě. Možná kdybychom tam dali totiž nějakou tu past, co jsme mohli koupit, což už jsme koupili. Možná, ano, co jsme nekoupili, tak možná by to asi jako vyšlo, jo, ale to, což jsme neudělali. Hele, já dám ještě teda jednoho tady, shootera. A já dám zase že... sem. Dobře, tak třeba se nám to ještě podaří. Třeba jo. Ještě jako nesmíme brečet, jo, zatím ještě jako furt žijeme, jo, takhle. Nesmíme brečet a my tady, ne, už to nezvládáme. Ale třeba, hej, možná to dáme, má to 450 skoro. To by ještě mohlo být jako v pohodě, no, uvidíme. Hele. Ono jak to jde i pomalu, tak uvidíme, no. Právě, no, právě, 230 mám, tak počkej, že bych tady teda na začátek ještě hodil, hej, upgrade, dobře. Já teďka nevím, která je tady... moje, tohleta je max. Máš blbý. Tuhle tu mám na max. No a trošku teda nepraktické je to, když máte teda oba dva stejný tavr, tak nevíte, která je vaše. Jo, dáme ho. Ty krása, to čumem. Že nevíte, která je vaše, to je trošku nepraktické. Ty jo, super, to fakt jako čumem, jo, že jsme porazili. Dobrý. Taky ta, se mi to líbí, nečekala jsem. Tyhle tohle není desátá, moje. Desátá, to je moje. No a moje, tohleta. Hledám, ne? Hledám. Dobře. Za chvilku bude desátá wavka, takže se připravu na nějakýho bose. To je pravda. No, nemám z čeho se připravovat. Nemám peníze. Škoda, že ty tavr nedostávají víc. Si vám to, že dostávám jenom 5 sluníček, což je hrozně málo. Strašně málo, no. Jako, je to pěkná prd. No hele, já už pak můžu jenom poslední dvě jednotky, takže se připravím, za chvilku už nebudu dávat žádný jednotky, jo. To je pěkná prd. A, jako je to na prd, ale jako není to úplně katastrofální. Tahle ta je moje, nebo ne? Ne, ta je moje? Musím hledat, fakt musím hledat. Proč to nemá třeba, já nevím, tehle ten lísteček vzadu třeba jinou barvu, jo? Modrej a růžovej třeba. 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 Já vím, že jako vymýšlím hovadiny, ale jako jak rozeznat svý tavr by bylo celkem fajn, a ne, že tady klikáte, která je moje, takže tak. Je to ale pravda, musíš z toho odpamatovat, co si tam kde kam dala. No, což si nepamatuju.
Ale hele, pozitivní je, tyhle ty, tuhletu, mám, tyhle ty dvě mám na max. Jo, já takže... můžu dát už jenom jednu někam, tak já si říkám, že já jí dám třeba sem, jo, já jí dám sem. Sem. Dobře. Nevadí. Poslední jsem byl teda tady, nebo dobře, tak já ji prodám. A já teda opravdu pejstu teda tady jakhle sem, a to musí teda tady ještě. Jo, víš, kdyby náhodou. A já už mám teda všechny jednotky a teď už jenom budu upgradeovat. Mhm. Jo, už nic jiného mi bohužel nezbývá. No tak, takže... hele, teďka máme bosíka. Tak uvidíme, kudy půjde. Podle toho se rozhodnem, jestli budu upgradeovat nebo jestli někde postavím. Ale řekla bych, že možná maximálně tuhle tu můžu upgradenout, takže uvidíme, uvidíme. Ale řekla bych, že to dáme, protože to si budem. Je na to mnohem líp než ten minulej. No to určitě, když máte na ní neprojde už nikam, čuč. Mhm. No, je to hotovka. Koukám na to, super. Tak, to jsem upgradenu, dobrý, tady bych mohl dát upgrade tomuhle. Ještě takový tvůj, jasně. Divný paradox, jo, jsme na poušti a vlastně sem plisujeme kytky. No, to je takový divný. Ano, opět myslím na hovadiny, ale jo, napadlo mě to. Napadlo mě to, ale teď už to zvládáme, jo, předtím jsme to jako nezvládali a teď už to zvládáme. Teďka už jako můžu říct, zvládáme to s prstem v nosu. Myslím si, že to zvládáme bude jako komplet celý, ne? A já si myslím, že jo. Vypadá to jako velice nadějně. Už mi chybí jenom, a už mám tyhle ty všechny na max, tyhle čtyři. Takže úplně čupr šupr. Já ještě můžu placenout z 4, takže úplně bez problému. Šetřím si to, radši to tady upgradenu teďka na max a pak budu ještě tak placovat. Tak, máme další na max tuhletu a teďka mi chybí tehle, tahle, ne, to je taky mám na max. Tady no, tak já už mám na max tady vepředu. Dobře. Tím pádem já už budu pomalu, půjdu sem. Já čumím, my fakt jako to dáváme. Jako. Mm-hmm. Dobrý, já půjdu ještě maxovat tady ty dvě. Ano. Já mám tady. Já teďka teda šetřím, že nemám peníze, ale zvládáme to. Takže bychom mohli dostat jako více diamantíků, že jo? No jako, určitě. Takhle, má to svoje mouchy, jakože ten Tower Defense, budu tomu říkat, že to je prostě Tower Defense, chápeme se, nebo Garden Defense, to je jedno, ale vesměs účel to splní, nebo splnilo, takže jako já jsem spokojená, není to úplně takový jako hrozný béčkový, nebo jak to mám jako víc nazvat, jako vypadá to dobře. Mohlo by to vypadat lépe, ale vypadá to dobře. Teďka si říkám, jestli jako tahleta má celý tenhle ten range. Jestli tam, jo, jako plesnu jí sem. Plesnem jí sem třeba, ať má tohleto takhle celý a bude mi upgradeovat. Super. Dobře, já už jsem tady zase upgradenul tady ty dvě vepředu a už teďka jedu tady. Ano. A pak už jste jenom na konci, no, jako co už, jako no. Mm-hmm. Jako co si budeme, poprvé snad co v Tower Defenseu, v Garden Defenseu, placujeme ty postavičky nebo ty tower úplně všude po celý mapě. Si vemte, že to většinou obsadíme na začátku, pak na konci, nebo v takových těch středových bodech, kde jsou klikiháky a takhle, aby se tam prostě ty tower jako nejvíc střílely. Všimněte si, tady to máme rozložení jak takž úplně všude. A využili jsme snad poprvé všechny tower, který snad máte k dispozici, kdyby náhodou, jo. Což aha. Mi přijde taky jako strašně fajn. Že stíháte upgradenout úplně všechny a i když tam ty animace jako nejdou, jo, tak jako co s těma penězma. Ale že jako to je dostačující. To teda. A vlastně je to fakt jedno, jestli to máte vepředu nebo vzadu, protože peníze dostanete tak či tak, což je fajn. Teďka ten velký, hele, dáme skip? Nebo? A tak jo, můžem. To zvládnem, neboj. Jo. Vládnem to s prstem v nose. No hlavně za ten skip jsem dostal prachy, že jo, takže už to mám aspoň kompletně celý naupgradeovaný. Takže ještě můžu upgradeovat teda tady tohodle jednoho. No a tady to mám hotový, to je tvoje. No tak já mám hotovo, tak já už můžu, já nevím, tak můžu buď tady tohodle prodat a přemístit to dopředu. No. No. Hele, ty vepředu to zvládají úplně v pohodě. Já si upgradeu tady pomalu dozadu, kdyby náhodou, ale všimněte si, že všechny ty animace jsou pomalý, jo. Kdyby tam byly asi rychlý, tak asi na tom projedeme trošku víc, ale všichni jsou pomalý, takže to je taky fajn. Jo, ale to easy. Ježišmarja, co to je? Očividně už máme teda poslední waveku, chvilku to trvalo, lej, teda 25. A pardon, co je tohle, to je samurajovo boko nebo co? Vůbec nevím, ale hlavně Makino tu má 35 000 HP. Prosím. Tak to asi projedeme.
No, na to, že jsme tady čekali celou dobu jenom kvůli tomuhle tomu, tak jako teda ano, asi nejspíš to projedem. A on ještě něco spawnuje, jo. On mě posere. Aha. Takže budeme pomalu přemysťovat, ale řekla bych, že jako to nedáme, ale to nevadí. Teďka no, tam já jsou už menší buggy. Já už prodávám, prosím. Takže prostředkem nebo kudy půjdeš, chlapče? To ti nepovím. Jo, prostředek. Tak já to jdu dát jinak. Zrovna to nejkratší. Uhum. Tak klasicky, že jo. To si většinou vyberou, to nejhorší. Takže upgradeuju, jo? Kupu upgradey. No, uvidíme. Snažím se. Já si spíš myslím, že to nedáme, jo, ale to se samozřejmě uvidí. Rozhodně ne, ale co se dá dělat? Ale snaha tu nějaká je, jo, ode mě aspoň. Jak jako jenom od tebe? Ne, jakože, že se snažím to přemysťovat. Jo, jasný. Má to teda menší bugy, teďka jste si mohli všimnout. Jo, fakt? Nevím. Jo. Prostě z ničeho nic to bylo tam a najednou to bylo se zpátky. Nemůžeš se teda zastavovat? Tady hold potřebujete fakt lepší tavr. Ale jako celý jsme to zvládli, budem říkat, že jsme to zvládli, protože vlastně ve směsi jenom toho bossa jsme nezvládli. Ale to nevadí, získali jsme teda 125 gemů. Když jsme to nezískali, vlastně to ve směsi je skoro něco jako to easy, ale to jste dali a dali jsme ještě jakoby 100 pare. Což jako nevadí, na další tavr teda stejnek nemáme, protože máme furt jakoby málo, že máme 275, nevadí. Hele, za mě tavr defense dobrý, teda garden defense, ale jsou i lepší, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme samozřejmě u dalšího videjka, když tak si to zhrajte a mějte se hezky a čus. Čus.